Dnes bychom si chtěli ukázat, jak se pracuje na skládacím stroji Gerafold 100 se širokým papírem. Abychom mohli dokument složit, musíme uvolnit západku a spustit páku. Umístěte dokument lícem dolů tak, aby obrázek nebyl viditelný a roh s legendou byl vpravo. Stiskněte přední páčku dolů, zarovnejte přední okraj kopie s okrajem a pak páčku posuňte zpět. Dokument složte pohybem páky tam a zpět. Uvolníme kopii posunutím přední páčky vpřed, západku dolů a páku k sobě. Délku kopie jsme složili na 6 panelů, každý široký 21 cm. Nyní pro křížový přehyb můžeme vzít dokument a posunout jej směrem ke spodnímu vodítku. Nejprve vytvořte křížový přehyb, který má délku 27 cm. Vložte znovu pro panel 27 cm. Dokument složte na A4. Navštivte web Gerite a vyplňte formulář pro více informací.